Dámy a pánové, dobré dopoledne. Já vás poprosím, aby jsme už se usadili na svá místa. Já vás jménem Asociace soukromého zemědělství České republiky vítám na mimořádné radě, kterou jsme svolali za účelem debaty se zástupci politických stran. A vidím, že máme posledního zástupce, předposledního, který dobíhá. Dobrý den. Tak mi dovolte, abych na úvod vás seznámil a jinak přivítal a seznámil vás s našimi hosty. Politické hnutí ANO 2011 bude reprezentovat dneska pan inženýr Jaroslav Faltýnek. Dobrý den. Za Českou pirátskou stranu bude vystupovat pan inženýr Aleš Jakl. Českou stranu sociální demokracii bude dneska reprezentovat paní Terezie Daňková. KDU ČSL by měl během dnešního dne přijít zastupovat pan inženýr Marian Jurečka, zřejmě ale až na odpolední program. Občanskou demokratickou stranu zastupuje paní inženýrka Veronika Vrecionová. Dobrý den. Realisty pan doktor Alexandr Királi. Starostové a nezávislí jsou dneska zastupováni panem doktorem Radanem Večerkou. Stranu svobodných občanů reprezentuje dneska pan inženýr Marek Štěpán. Dobrý den. Stranu zelených pan Jiří Gut. Dobrý den. A TOP 09 pan magistr Herbert Pavera. Zřejmě jste poznali, že jsme strany a hnutí seřadili podle abecedy, aby se nikdo necítil, že byl upřednostněn nebo upozaděn. Tak, ta dnešní celá rada bude vysílána online a bude pořizován videozáznam, archivní videozáznam, který bude později umístěn na webových stránkách Asociace soukromého zemědělství, takže pro ty, kteří nejsou tady, je možnost, aby online sledovali dnešní debatu na webu, a pro ty, kteří nestihnou ani dnešní účast, ani sledování online na webu, bude připraven archivní záznam. Proč se tato dnešní akce koná? My jako Asociace soukromého zemědělství jsme po, řekněme, debatách, které se začaly odehrávat někdy před rokem, ohledně i změny nebo nového období společné zemědělské politiky, jsme došli k závěru, že bude dobré, aby jsme jako organizace zastupující sedláky sepsali určitý svůj politický pamflet, jestli mi dovolíte tento název. Nazvali jsme ho Desatero, protože jsme říkali, že by to mělo být stručné a nemělo by to skutečně přejít víc než 10 bodů, ve kterých jsme se pokusili co nejjednodušším způsobem popsat to, co my si představujeme pod zemědělskou politikou, která by se měla a mohla realizovat v rámci České republiky. Když jsme toto své desatero, které jsme nechali schválit radou asociace 8. března letošního roku, následně jsme ho prezentovali na tiskové konferenci a vysvětlovali jsme ty jednotlivé body, se kterými vás za chvilku seznámím. Když jsme ho připravili, tak jsme řekli, že by bylo dobré, vzhledem k tomu, že rok 2017 je rokem volebním, požádat jednotlivé politické strany a uskupení, aby se v rámci svých odborných gescí, které jsou zaměřeny na zemědělství a venkov, nějakým způsobem konfrontovali s tímto naším desaterem. Proto jsme požádali předsedy těchto hnutí a stran o to, aby jmenovali své delegáty, zástupce na dnešní mimořádnou radu Asociace soukromého zemědělství, kde v tom prvém oddíle, v tom dopoledním programu, nám tito zástupci jednotlivě podle abecedy, jejich uskupení a politických stran, nás seznámí se svými názory na to, jak oni vidí a jak se případně stotožňují nebo nestotožňují s naším desaterem a co oni si představují pod hlavními prioritami zemědělské politiky. Jenom pro naše
vystupující musím říct, že na tom pultíku jsou tři první otázky, o které požádáme, abyste zodpověděli na konci toho vašeho desetiminutového vystoupení. My jsme vás záměrně s těmi otázkami neseznamovali, budete možná muset improvizovat, ale zastupujete politiky, tak byste měli být připraveni na cokoliv. A to budou první tři dotazy, které teda požádáme, abyste odpověděli. A odpoledne, v tom odpoledním bloku, potom už budete jaksi pod palbou dotazů našich členů, kteří se budou hlásit do diskuze a budou vás vyzývat jmenovitě na to, abyste jim odpověděli třeba na jejich případné dotazy. Tak, tím jsem víceméně seznámil v hrubých rysech i ten průběh toho dnešního dne. Jenom pro upřesnění, každý z vystupujících hostů má v tom dopoledním bloku 10 minut. My máme časomíru, ta časomíra bude hlídat vaše vystoupení a po určité době necháme vám malinký čas na to, abyste překročili a pak vás nemilosrdně utnem zvukovým znamením, abyste nemohli dál pokračovat. A já to říkám teď trochu s nadsázkou, protože věřím, že se do těch požadovaných časů vejdete. Tak, já si dovolím nyní představit jenom v rychlosti těch našich 10 bodů toho desatera Asociace soukromého zemědělství České republiky. Prosím. Takže za prvé, považujeme rodinné farmy za páteř českého zemědělství. Je to u nás známé, myslím si, že s tím nikoho nepřekvapujeme. A vzhledem k tomu, že jsme jako Česká republika součástí evropské kultury a v dnešní době i společné zemědělské politiky postavené na rodinných farmách, myslíme si, že prostě to je ten bod skutečně číslo jedna. Za druhé, svobodný sedlák jako odpovědný občan. Neustále opakujeme, že prosperita sedláků, prosperita statků je jednoznačně spjata s jejich svobodou. A je to historicky potvrzené a my zkrátka to považujeme za velice důležitý bod, který je potřeba neustále minimálně opečovávat, protože ty útoky na svobodu se mnohdy dějí zcela nenáhle, ale velmi tvrdě. Za třetí, stát jako servis, úspěšný podnikatel. My v žádném případě nebereme a nevnímáme stát jako někoho, kdo by měl buď opečovávat své občany, nebo naopak vystupovat z pozice síly vůči svým občanům. My si myslíme, že zkrátka stát je zde pro občany jako servis. To znamená někdo, kdo občanům slouží, občané si ho platí a za tu svoji platbu očekávají adekvátní služby. Za čtvrté, drobné a střední podniky, doména venkova. Vždycky říkáme, že jaké jiné podniky než drobné, malé a střední by měly být na venkově. Ten venkov je tomu přímo předurčen a jsme přesvědčeni, že tak by se měl i rozvíjet. Za páté, rodinné farmy, předpoklad generační kontinuity. Ukazuje se to historicky, ukazuje se to za posledních 25 let, ukazuje se to nakonec i na příkladech okolních států, řekněme těch západních států, aby jsme byli přesní, že mnohem snáž se zemědělskému podniku pokračuje v jeho hospodaření, pokud si dokáže vychovat a připravit nástupce a pokud má předpoklady i v tom generačním pokračování. A vypadá to, nebo ukazuje se, že ty rodinné farmy jako takové k tomu mají i lepší předpoklady. Za šesté, dotace nejsou sociální dávky ani podpora produkce. Jednoznačně vnímáme dotace jako projev svobodné smlouvy, teď možná to svobodné bych dal trošku do úvozovek, nicméně smlouvy mezi zemědělcem, sedlákem a státem, kdy na jedné straně stát říká, tady jsou peníze za určité služby, způsob chování a tak dále, a na druhé straně zemědělec, sedlák vstupuje do tohoto vztahu a podle toho se chová. Za sedmé, méně zákonů a byrokracie je větší prostor pro podnikání. Myslím si, že tento bod je nám všem každodenně dostatečně známý s tím, jak se střetáváme s neustále se navyšujícími potřebami, respektive požadavky ze strany státní správy. A je to asi bod, který se velmi těžce naplňuje, nicméně si myslíme, že o to víc je potřeba se o něj neustále nějakým způsobem zajímat a pracovat na něm.
Za osmé, i my jsme Evropská unie. Tento bod desatera vyjadřuje náš názor, že výmluvy na to, že Evropská unie chce to či ono, jsou asi jako výmluvy na to, že Varšavská smlouva nebo některé jiné uskupení nám nadiktovali to či ono. Jsme přesvědčeni, že Česká republika je zkrátka členem Evropské unie, má stejný hlas jako jiné státy a ten její hlas by měl být i tak slyšet. A mnohdy se my a naši a hlavně naši úředníci velice rádi vymlouvají na to, že Evropská unie něco po nás chce, nakonec zjistíte, že to je především iniciativa našich úřadů, popřípadě legislativců. Za deváté, zemědělské podnikání musí stát na více nohou, tím dáváme najevo, že jsme přesvědčeni a ukazuje se také jako správný model, kdy sedlák, kromě toho, že klasicky tradičně hospodaří na poli ze zvířaty, tak pokud má další činnosti, které jsou napojeny na tuto jeho práci, tak je to vždy pro něj spíše výhoda, než by se dostával do problému. Za desáté, sedlák, moderní podnikatel s hlubokými kořeny. My jako Asociace soukromého zemědělství se už několik let snažíme dávat jasně najevo i lidem, kteří nejsou přímo spjati se zemědělstvím a ani třeba s venkovem, že sedláci, kteří po roce 92 začali znova hospodařit, restituovali, privatizovali, jsou skutečně moderní podnikatelé, že jsou to středostavovské moderní rodiny, které žijí prostě životem jako běžný středostavovský občan. A to si myslíme, že se snad nám daří, ale jsme přesvědčeni, že je to věc, která by i do budoucna měla být neopomenutelnou. Tak, já jsem se v krátkosti pokusil vám představit těch našich 10 bodů desatera Asociace soukromého zemědělství a tímto vlastně přistoupíme už k té dopolední části programu a to je prezentace jednotlivých politických stran